Takže dobrý den, vážení posluchači, já vás vítám u druhého dílu našeho Lescastu a dneska tady mám Alberta Neumana ze 4L. Ahoj Alberte. Krásný den, děkuji za pozvání. Tak Alberte, já bych asi začal tím, co ti tady zanechala paní Průchová minule za otázku, a to je otázka filozofického charakteru. A paní Průchová by se tě ráda zeptala, jestli je důležitější podle tebe studium anebo vrozená inteligence. Ano, no to je dobrá otázka, Samozřejmě podle paní mě, Průchový. podle mě není na to jednoznačná odpověď a podle mě záleží, co si jako člověk, jako celkově do života, jako do života si myslím, že to je ta přirozená inteligence, protože i když má člověk vysokou školu, tak to nezaručí to, že nebude, když to tak řeknu, dement. To je pravda. Ale zároveň pro nějaký profesní život je určitě ta škola důležitá. A člověk nemůže opravovat formule bez toho, aby se to předtím naučil. Vlastně, i když Ale máš... spíš bych se přiklonil k té přirozené inteligenci. Protože i když máš vědomosti, tak vlastně vždycky se najde něco, na co je nemáš. Dobře. No, tak tohle bychom měli v řešení tohoto otázku a teďka bych se tě zeptal třeba, odkud pocházíš, nebo odkud seš? Já jsem z Děčína. Z Děčína. Bydlím v Dolním Žlebu, což Dolní Žleb nebyl vždycky součástí Děčína, ale teď už je to vlastně vesnice blízko německých hranic. Teď máme zatopenou silnici do Dolního Žlebu, takže jezdíme jenom vlakem. No, tak... V té části taky o záplavách vědí svoje. Ano. No, Alberte, ty jsi na téhleté škole takovej student, který je jako vidět tak nějak všude. Jsi hodně reprezentativní, hodně se účastníš různých akcí. No ale ještě předtím, než jsi sem došel, tak si musel vychodit nějakou základku. Nás by třeba zajímalo, kam jsi chodil a jaký jsi byl třeba student na základní škole. Ano, já jsem chodil na základní školu Máchovo náměstí do Děčína. Ano. No, já jsem tu školu měl rád, nebo mám ji furt rád. Myslím si, že to je hodně dobrá škola. Tak jako známky jsem měl dobrý, ale učitelé to se mnou měli jako občas dost těžký, protože že bych byl nějaký vzorný student, to úplně ne. Aha. Pár průšvihů jako jsem měl, ne jako nic velkého, ale nějaký top průšvih. Jako věci, no ne, tak který bys tam mohl říct? Top průšvih, no zaházení kamenů jsem dostal důtku jenom třídního učitele, jako dál jsem se nedostal, takže to je jako náhodou docela dobrý, si myslím. No a tak, no jako nevím, jednou mě učitelka, my jsme se scházeli s klukama na chodbě vždycky a jedna učitelka mě poslala zpátky do třídy, protože jsme tam dělali bordel, že jo. Teď ona odešla, no tak já jsem tam přišel zpátky na tu chodbu, že jo, protože tak bych tam nešel, že jo, když už odešla. Jasně. Ona se vrátila hned, tak jsem tam přišel, že jo. Tak si mě takhle vzala za roh, takhle si mě tam odvlíkla. A ten den měla zrovna čerstvě obarvený vlasy na zrzavo. Jo, a takhle se na mě to, že jo, nadhnula a začala mě jako kárat. A takhle na mě kulila ty oči s těma zrzavými vlasama, který mi přišly jako strašně vtipný. Když jsem měla takové nově. A tak já jsem se na ní takhle foukal a jenom jsem si tak jako jsem se jako tak usmál, jako jakože takový ten jako, jsem neudržel ten smích. No a vidíte, to úplně vytočila. Tak mě dovedla za 3 dní. A já jsem si říkal, paní učitelko, já se strašně omlouvám, já jsem se prostě rozesmál, já jsem za to nemůžu, no, ona vypadala prostě jako vtipně a ona říká, no já to chápu, ale tak nemůžeš se prostě jako takhle smát. Ona byla strašně hodná, naši třídní, no, takže tak, no, takže ale tak. Jinak jako v pohodě. No a i na základce jsi byl takovej jako, takhle, já tě mám pořád jako taky hodně aktivního studenta tady, to jsi byl i na základní, teda víme, že jsi házel kameny a to, ale jako jestli jsi byl nějakým způsobem už na té základní škole jako... No jo, rozumím. No jako asi jo, já jsem takovej byl vždycky, že ne v té škole, protože na rozdíl od právě naší lesnický,
tak ta základka úplně jakoby nenabízela ty možnosti být jako nějakým způsobem jako aktivní v té škole. Tam prostě člověk chodil do té třídy, že jo, moc kroužků tam ani taky jako nebylo, který by jako chodil, že jo, tak já jsem chodil na ty kroužky vždycky jako externě z té školy, že jo, to jsem aktivní byl, jo, do těch zušek, že jo, hrát na ty nástroje a tak, ale v té škole jako ani ne. Mm-hmm. No a pak teda dochodil si základku a jak se rozhodl jít sem? Ano. Třeba? Já jsem byl na skautském rádcovském kurzu, kde se lidi učí, jak vést družinu skautskou, jo, která se schází každý týden a vytváří pro ní program, ten rádce. No a na tom kurzu, tak jedno odpoledne nás jako účastníky toho kurzu měl na starosti jeden lesník. A měl právě za úkol nás jako provést tím, co se dá s těma dětma jako dělat venku. Jo, tím programem a jak nějaký jako výchovné opatření, jak s těma dětma prostě pracovat venku. A vzal nás do toho lesa, že jo, a teď nám tam ukazoval ty věci, jo, a měl tam toho psa, který mu hned utek a udělal nějaký 5kilometrový kolečko kolem a vrátil se, že jo, z druhé strany a on řekl, jo, tady je tak dobrý, nemusím ho jít hledat a úplně jako v pohodě, že jo. On říká, no, on mě najde vždycky, to je v pohodě. Já říkám, tyjo, to je hustý. A pak nám tam ukazoval, jak měří ty stromy, že jo, tím výškoměrem, jsme si to zkoušeli, jo, a nosil tam tu průměrku, že jo, kterou se měří. Studenti lesnictví znají. Měří ploušťka toho stromu. No a mně se to strašně líbilo, říkal jsem si tam, být skvělá práce, být takový lesník. Tak to bylo takový jako vzplanutí pro to lesnictví. No, to bylo v 8. třídě a tak jsem se rozhodl, že půjdu na lesnickou. Rozhodoval jsem se mezi gymnáziem a lesnickou. No a nakonec vyhrála ta lesnická, no, protože jsem myslel, i teď si to myslím, názor jsem nezměnil, že to je zajímavá škola, která jako člověku dá plno věcí. To je určitě pravda. Dobře. No a tady se začal věnovat třeba trubačství, ano. Což je taková věc, ve které jsi na naší škole asi jednak jeden z nejlepších a druhá seš tím tady hodně známej. A k trubačství jsi teda přišel v prváku, hádám? Já už jsem věděl jako, předtím, než jsem přišel sem, že budu trubač. Jo, vlastně, když byl nábor na naší škole na Máchovce, tak tam taky přišel, že jo, taky kolega Štěpán Brzjak, ten tady taky studoval a ten tam přišel a hrál tam na tu lesnici, že jo, a říkám, no tak určitě tam hned půjdu, že jo, to je jasný. A bylo to jasný. Jasný, jo, takže. No. A tady jsi teda začal nějakým způsobem se tomu věnovat aktivně, protože tady byla ta možnost. Ano. A kdy jsi začal, nebo kdy jsi poprvé hrál někdy jako za školu, třeba na nějakém, nechci koncertě, ale třeba na nějakém trubačském setkání nebo něco podobného, nebo na hodu? Pamatuješ si to? Poprvé? No. No, možná to mohl být lesnický den. A spíš ne, protože my jsme v prváku, když já jsem byl v prváku, tak byl ještě covid a byli jsme vlastně na distanční výuce, vlastně skoro celý ten rok. A jsme tady vlastně byli jenom to září a pak už jsme šli domů. Takže v to září podle mě žádný jako koncert nebyl. A jestli na konci roku, tak asi tak, no. Vlastně to se nedá úplně jakoby brát, jako ten můj příklad, kdy jakoby člověk jde na nějaký první koncert, ale jak kdo, je to troubení vlastně mi náhodou jako docela šlo, jakože jsem v tom jako, tak protože člověk jakoby už, když od 4 let chodí člověk jako do zušky, tak se mu na to už hraje jako jednodušejc na ten nový nástroj, protože ví vlastně trošičku aspoň, co s ním má dělat, má základ v tom dejchání, ví, jak do toho dejchat, ten nátisk si trošku musí vypracovat, ale vlastně po nějakých 2 měsících jsem to zvládnul. Když já jsem původně začínal hrát na lesnici, to je to větší,
No a tu jsem měl půjčenou od školy. No a pak jsme šli na tu distančku, že jo, a já jsem si říkal, to bude měsíc takovej, max 2, to si ani tu lesnici nebudu tahat domů, že jo. No a byl to vlastně celý ten rok, no takže jsem vlastně si řekl, že si ten nástroj koupím. No a vzhledem k tomu, že taková bodlice je, řeknu tak, 7krát levnější než ta lesnice, tak jsem říkal, no tak budu hrát na bodlici, jako ne, že jo, no. Takže tak jsem se dostal k té bodlici a to mi zase trvalo ještě nějakou chvilku, než se člověk na tohle to naučí, jako na ten další zase nový nástroj. No a myslím si, že tak jako na konci roku, někdy v červnu, mohl být asi nějaký koncert, ale co to bylo, to si nepamatuju. Takže někdy ke konci roku vlastně tvýho prváku měl nějaký první... Asi jo, no, ale já nejsem typický příklad tohoto. Jako... jsme to měli takový trošku jiný, no. Tak ten koronavirový rok byl jiný. Asi úplně ve všem. No a takže hádám, že pak ve druháku se dostal k tomu nějak víc. Ano, pak v tom druháku už člověk jako začal jako troubit víc, pak už jsme začali samozřejmě jezdit na ty koncerty, na různý, jo, to byl ten mezinárodní trubačský seminář, který ten rok v tom druháku tak byl u nás ve Šluknově, tam se střídají. Byla velká událost. Byla tady u nás velká událost, jinak vždycky každý rok to je v jiný lesnické škole, i na Slovensku, ten rok jsme byli v Báňské Šťávnici. No, takže to jsou takový velký impulzy pro ty trubače, jo, protože tam vlastně se celý ten víkend troubí, jo, člověka z toho bolí jako pusa hodně. To je jak kdyby, já nevím, prostě celý den někde člověk běhal pro tu pusu, tak stejný jako nohy pusa, jo, takhle se to dá vlastně přirovnat. Děkuju. No a pak jsou různý jako menší ty koncerty, jo, že právě takhle ty trubači buď reprezentujou tu svoji školu, anebo troubej na různých akcích, kam si lidi pozvou, jo, ať už to jsou plesy, pohřby nebo naháňky, anebo prostě jsou takový ty myslivecké akce pro veřejnost, kde jsou jako ukázky právě té myslivosti, tam hrajou tam trubači, potom tam jsou vábiči a sokolníci, takže na takovýchhle akcích. Když se zamyslíš, dokázal bys říct, na kolika zhruba nějakých akcích nebo to si troubil? Máš nějakou představu? No tak. Jsi desítky, nižší, vyšší? No ježišmarja, no přes 100 určitě to muselo být. To jako těch akcí jako my máme hodně. I na poměry ostatních lesnických škol, tak náš trubačský soubor je jako hodně aktivní. Takže těch akcích je jako hodně. Hodně. My jsme to teď počítali, my děláme si záznamy o těch akcích a za loňský rok já nechci říkat nepravdu, ale k 70 to mohlo být klidně, 50, 70, něco takového mezi tím. Samozřejmě člověk nejde na všechny, protože to stihnout moc jako nejde. Pochopitelně. Ale na dost akcí jako jedu. No. Já jsem zrovna ten typ člověka, který když má čas, tak tam jedu. Vlastně jediný důvod, proč na nějakou akci nejedu, je, že už mám jako něco jiného. Takže na těch akcích se člověk dostane hodně. No. A je to super, takovýhle tady ty trubačské akce, protože tam toho člověk jako hodně zažije a naučí se. Jsou to velké zkušenosti a hlavně potom, když už, že nejdřív, třeba v tom prváku, druháku, tak i když člověk jako vystupoval i předtím, nebo i když nevystupoval vůbec, tak ty trubačské koncerty fungují zase trošku jinak, než prostě zůžkový koncerty jako v divadlech a tak, nebo v těch sálech. A tak, protože ten soubor si vlastně vytváří ten program sám, skládá si tam ty skladby, domlouváme se spolu, co tam dáme, že jo. A tak, že máme repertoár těch signálů, který umíme a říkáme, a vždycky takhle si uděláme jako kolečko, že jo, a říkáme, tak první dáme vítání, pak bude začátek honu,
jo, a pak bude nějaký úlovek a teď se řekne, umíte všichni ten úlovek, jo. Taková ta fotbalová porada akorát mezi trubačema. No, přesně tak. Hlavy dohromady a člověk, že jo, a troubí vlastně člověk před těma lidma a ne vlastně vždycky ty lidi to troubení úplně zajímá, jo. Vlastně většina těch akcí funguje tak, že tam je i jiný program na těch akcích, jo, a ne každý si tam přišel poslechnout to troubení a člověk musí jít nějakým způsobem zaujmout ty lidi. Jo, tak to je takový jakoby ten první zážitek vůbec tady z toho typu vlastně těch koncertů. A jak se člověk dostane do toho vyššího ročníku, tak už vlastně dostane možnost, nebo nazbírá ty zkušenosti a dostane vlastně tu možnost se nějak jako víc podílet na přípravě těch koncertů, jo, že třeba buď to komentuje ten koncert, jo, že ty lidi neznají vlastně ty signály, nebo dokonce ani nevědějí vůbec, jako, co to jako lovecká hudba je, nebo mají jenom malou představu o tom, co to je. Tak člověk je musí provést tím vystoupením a zároveň má už větší slovo v tom souboru a začíná, jo, buď se stane samozřejmě vedoucím souboru, což já teda nejsem, to je Kristýna Růžičková, která to dělá skvěle, to vedoucí je skvělá vedoucí. Zdravíme na kameru. Ahoj. Je to těžká práce, hodně těžká a nemá to s náma jednoduchý, já to vím, ale to nemá asi žádný vedoucí nikdy. Je jako skvělá, že to takhle jako dělá dobře, že to takhle zvládá. No ale i když člověk není vedoucí souboru, tak třeba spravuje noty nebo spravuje nástroje, jakože se stará o to pučování a tak. No a nebo na koncertě, že jo, potom se složí ten playlist a potom já vždycky říkám tomu souboru, že půlku minimálně budeme zpívat, protože to je atraktivní k těm lidem, protože tam je ten text, že jo, a ty lidi pochopí, co ten signál je, když slyší k tomu ten text a tak. No a pak jsou samozřejmě ty koncerty, které se nepovedou a ty jsou úplně nejlepší, tam je nejvíc zkušeností. Jo, jako jsou prostě, já nevím, plesy, ty jsou na to nebezpečný třeba, protože když tam je, to jsem jel takhle na ples a typoval jsem, že tam bude tak 150 lidí, bylo jich tam 600, jo, a s tím vlastně člověk nepočítal a ty lidi vlastně vůbec nedávali pozor na ty trubače, jo, my jsme tam jako něco ohlašovali, že se začíná vydávat tombola třeba, tak jsme tam přišli ve dvou a zatroubili jsme a jako nikdo nic prostě, jo, a tak si tam vedle nastoupil ten moderátor, který tam furt řval do toho mikrofonu, takhle řval do toho mikrofonu, aby aspoň ty lidi trošičku jako dávali pozor. Říkám, no tak to bylo jako dost hrozný třeba. Jako upozornit na sebe v davu lidí je vždycky oříšek. No, a koncerty, které se nepovedou, v těch je nejvíc zkušeností, to je stejně třeba s podcastama. Každopádně, když jsme u toho, u nepovedených podcastů nebo jejich částí, tak já se tě zeptám, a teďka to možná nepochopíš tu otázku, ale vy lidi taky ne. Pokud to nepochopíte, pojďte si na první díl našeho podcastu, teď hned. Máš rád čaj? Miluju čaj. A který je nejlepší? Já mám nejradši černý a zelený. Dobrá volba. Já jsem si totiž minule tvoji předchůdkyně zeptal na to místo, co dělá ve svém volném čase, čemu se věnuje ve svém volném čaji. Jo, takže, tak to se stává. Takže o to by se teda přesunul rád tomu, čemu ty se věnuješ ve svém volném čase, kromě teda troubení. Co ty děláš? Tak já kromě té borlice hraju na plno dalších hudebních nástrojů, protože, jak jsem říkal, vlastně od 4 let chodím do Zušky a za tu dobu se člověk jako naučí na plno nástrojů, protože tak jako různě přechází a objeví nové věci. Pak se možná dostane do bodu, kdy neumí pořádně ani na jeden, takže zase jakoby se vydá určitým směrem, aby vlastně aspoň něco jako dával, nějak jako líp. Taky zpívám, tomu se teď věnuju nejvíc vlastně ze všeho, zpěvu.
No a taky jsem sportovec, běhám a jezdím na kole, nejradši mám ty dlouhé tratě na ten běh. Vlastně poslední závod, který jsem běžel, tak byl vánoční půlmaraton. Ten byl dobrý, o Vánocích bylo krásný počasí, takže to se běželo, my jsme běželi v kraťasech a tričku, že jo. Bylo krásný. No, teplo. Tak, no a jsem scout taky, což jsem taky zmínil. To jsi zmiňoval, ještě pořád se tomu věnuješ. Ano, a ještě já doufám, že se tomu budu věnovat co nejdýl. No. Scouting jakoby poskytuje lidem všeho věku vlastně nějakou formu seberealizace. V tom je ta organizace vlastně úplně skvělá. To je taky když je člověku 70, tak se stejně jako v tom scoutingu najde nějaký jako něco nového nebo něco co ho obohatí zase. Něčemu věnovat. Většinou už v tom jakoby dospělém věku se věnuje vedení těch mladších, ale i pro ty vedoucí furt jsou jako akce a třeba i vzdělávací programy, ale jako akce, že furt tam jako člověk najde i jako tu zábavu. Což vedení těch dětí je pro mě taky, jako mě to baví, ale zároveň jsou prostě, nevím, plesy skautský a různý jako akce prostě pro velký, který jsou taky skvělý. A našel jsi někdy možnost třeba ty svoje zájmy nějakým způsobem kombinovat? Nevím, třeba, jestli třeba skauti nějak s trubačstvím nebo s něčím podobným jsou schopní? Skauti, no maximálně na skautských táborech troubím budíček na tu bodlici. Musí být nadšený děti. Ne, no jsou, actually. Jako, jo no, protože je to lepší, než jako cinkat zvonem. Vždycky se jako cinká zvonem, no když se mi nechce, jako ne, já nestávám každý den, že jo, to jako nejsem zase jako blázen, abych stával 10 minut před to je taková jakože výhruška, jakože když nestane ten zatroubení, tak nemá zazvolit zvonem, nebo? Ne, ale jako tak jako vstávám občas, že jo, občas prostě vstanu a udělám ten budíček na tu bodlici, anebo i na jiný jako hudební nástroj. A je to, myslím, pro ty děti lepší, že se vstává líp, protože ten zvon je prostě takový agresivní, má hnusný zvuk. Když to s tou bodlicí se stává hezky, tak to je takový jedno jako propojení, ale tak se sportem moc ne, teda to se jako moc jako věcí nespojí, ale scouting a hudba třeba ty se krásně propojuje, no. V našem skautském středisku jsem taky prostě to, že jo, aktivní muzikant, taky tam jsem jako takhle vidět. No a já teďka malinko možná odbočím. Vlastně ty teda hraješ na hodně hudebních nástrojů, říkal jsi to sám, že si jich věnuješ jako hodně jich. A taky jsi mluvil o dětech a mě by třeba zajímalo, jaký nástroj bys řekl, že je nejlepší pro začátek, pokud by to bylo třeba dítě a chtěl začít s nějakým hudebním nástrojem. Je to třeba trubačství? Nebo to určitě ne. Myslím si, že sopránová zobcová flétna je taková klasika, se kterou děti začínají. Myslím si, že to je dobrý, protože člověk seznámí jako není to těžký hrát na tu, za prvý není těžký hrát na tu flétnu, ale zároveň se to dítě seznámí prostě s tou hudbou jako nějakým takovým způsobem, nebo klavír je taky jako docela dobrý. Ale ta flétna si myslím, že je lepší, to je takový ideál, ale samozřejmě jako pro dítě. Ale pokud je člověku přijde do prváku, že jo, a je mu nějakých 15-16, tak určitě jako blbost se tady učit na flétnu a až potom přejít na ten lovecký roh, že jo, se rovnou začne na ty žestový nástroje, ale jinak je samozřejmě jako lepší něčím jednodušším, no. Protože to jako vidíš, jo, že vlastně je to potom těžký pro ty prváky třeba se učit noty. Jo, já už jsem to uměl jako předtím a vlastně mi to vůbec nedělá problém. Já jsem s tím třeba měl problém v prváku. Jo, ale... No a pokud bych se teda chtěl stát trubačem, a pokud bys s tím chtěl začít, tak co bych podle tebe měl mít a doporučil bys to začít s tím vůbec? Nebo no samozřejmě, to určitě bych doporučil. A co bych měl mít, abych si mohl stát trubačem? Co bys měl mít, jo?
třeba určitě asi vytrvalost, hádám. Vytrvalost, no moc toho mít nepotřebuješ. Prostě, náš učitel Martin Karban nás tak jako tím celým provede a stačí, když člověk má jako nějakou trošku pevnější vůli a i se jako za prvý dokáže jako si říct, že na ten nástroj bude cvičit a cvičí na něj, že bez toho to úplně nejde, ale dokáže překonat ty nezdary. I když mu to hned jako nejde, a ne i hned, ale třeba i po 2 měsících, tak stejně jako to nezahazovat. Takže tak, no. Pokračovat. Pak ještě samozřejmě normální věci jako hlavu na krku, ale jinak nástroj škola půjčuje, což je skvělý. A vlastně je to normálně jako kroužek hned po škole, je to v budově školy, se to učí a první půl rok sice je to povinný, to troubení, ale zase to je ten půl rok. Doufám, že teda ne to, doufám, že nelžu, možná jo, ale kdyby ne, tak se omlouvám, ale ten první půl rok by to mělo být zdarma a potom už se platí jenom 30 Kč za hodinu, což je, si myslím, úplně jako skvělý. Jo? Určitě. Takže trubačům, kteří teďka jsou třeba v prváku a začínají s tím vzkázat něco, bys chtěl? Trubačům, kteří jsou teď v prváku, něco vzkázat, no nepřestávejte s tím, protože pokud budete troubit, tak vás čeká plno úžasných zážitků, který málo který jiný kroužek nabídne. A určitě toho litovat nebudete. Vlastně trubačství je určitě přednost. Právě ty zážitky, jo, a člověk určitě má jako nějaký výhody z toho. Určitě. Ale zároveň je to služba. Kdy člověk celý víkend prostě je na nějaký akci, kde jako troubí. Ne vždycky se setká jako s úspěchem těch lidí, jo, přesně jako ten vlažnej potlesk, že jo, takový jako dobrý jako trubači, že jo. Pak někde mrzne člověk a ono prší, že jo, a vlastně to člověka úplně jako nebaví tam být na té akci, protože tam prostě čeká někde, pak někde zase to, že jo. Ale i přesto je důležitý. Ale stejně je to jako hodně dobrá činnost. Takže vydržet u toho. Vydržet u toho. Tak, vážení prváci, ostatní, pokud byste chtěli začít třeba s trubačstvím, tak jednak můžete zajít za Albertem a jednak navštívte určitě náš trubačský kroužek. Alberte, tím já bych to zakončil, ale ještě předtím je poslední věc, co se zeptám na nějakou otázku, kterou byste tady rád zanechal tvému dalšímu nebo našemu dalšímu hostovi. Ano, dobře. My jsme ve třeťáku, ještě s paní učitelkou Zemánkovou, která je teď na mateřský, v předmětu stavby. Už nevím teda proč, jako jsme se učili o tom, co jsou dveře, ale v něčem to jako bylo, že jo? A říkala, že dveře oddělují místnost. A já jsem se jako podíval takhle na kamaráda a říkám, no to jako ne, že jo? Dveře spojují místnost, naopak. A on říká, no jako asi jo, no. A třetí kamarád se takhle k nám naklonil a říká, ne, oddělují místnost. Takže otázka zní, jestli dveře oddělují nebo spojují místnost. Dobře, tak určitě se příště zeptáme. Dobrá otázka. A tím už bych to tady opravdu dneska zakončil, takže my děkujeme, že jste poslouchali a rozloučíme se s Albertem a zase příště naslyšenou. Naslyšenou.